Tak mezi tím se nám připravili, ty podmínky jsou tady trošku takové country, že? Venku. Tak, vy si to uvedete i sami, nebo děti to uvedou? Jdete, jak se říká, přímo do akce. Přímo do akce, tak děti z domova, Dagmar. Vánoce, to jsou pěkné svátky. Noc je tmavá, noc je dlouhá, ale den je krátký. Vánoce, Vánoce, betlém a stromeček, je zulátko k tomu, pastýř nám vytrubuje u našeho domu. Vánoce, Vánoce, svátky našich dětí, stříbrná hvězdička nad domovem letí. Poděkování. A sice, že každoročně několikrát je vyzdoben hrob našeho dědečka z domova Dagmar. Čili poděkování dětem z domova Dagmar, že vzpomínají na svého zakladatele.